Ahoj, zdravím vás Redmonula 2 a řekl jsem si, že jsem už teda dlouho nenatočil nějaké video a teďka mám takový nový pořad a pojmenoval jsem Módy plus Cheaty. A dneska to je Jar X. To mi nějak nesedí. Moment. A X-Ray! Ano, X-Ray. Už vás nebaví normálně jako těžit a těžit, jako tady kopat si. Kopat si takovou jeskyni a jako najít jenom nějakých pár uhlí a želez jako. Mě už to taky nebavilo. Tak jsem si prostě stáhnul X-Ray mod, který je mnohem lepší než nějaké takové obyčejné těžení. Díky němu normálně získáte tohle všechno. Tohle si nevšimejte, že já jsem to vůbec neodstranil. No takže tady tohleto všechno můžete díky X-Ray získat za pár minut. No za pár minut ne, za nějaké té. No možná půl hodky, záleží co máte za svět. Vlastně funguje to tak, že dáte X-ko. Co to? Jo, už to funguje. Dáte X-ko a vlastně vidíte jenom železo, diamanty, uhlí a tak. No tady zrovna žádné. Cokoliv, kde jsou diamanty? Tady, jak vidíte, žádné diamanty nejsou. A ještě, tohle to jsou diabloky, to jsem tady něco postavil. A tady vidíte, že vám to najde i spawner. Takže se tam půjdeme podívat. Vlastně tenhle ten X-Ray je vážně dobrý mod. Tady už vidíte lapis, zlato, emeraldy, kodia, všecko. Ale já mám vyplé monstra, takže opravdu zničíme. A vlastně díky tomuhle najdete tady tohleto a tady tohleto Enchanted Book je Bane of Art. No, to je jedno. Takže X-Ray je vážně dobrý mod a doporučuji vám ho. Kde ho stáhnout, to bude v popisku videa. Je užitečný hlavně na servery, když tam za to je ban, ale jinak jako, a vlastně vypnete ho taky X-kem a vlastně na serverech je za to ban, ale někdy ho jsem tam použil, jako to je jasné, to určitě použije každý, nikdo není tak vzorný, jako aby jako furt všechny pravidla, jako jejich slavné, jako já dodržuju pravidla, jo, ale jako tenhle ten X-ray, ten mě nikdy nezvládne, jako udržet ho prostě nepoužít. Už mám plné čestky diamantů díky tomu X-ray na jednom serveru, takže jako je úplně skvělý a pro dnešek by to asi bylo všechno. A čau, uvidíme se u dalšího módu. Příště to bude Raze Minimap, takže čau. Teda nevím, jestli to bude Raze Minimap, může to být i změna. Ještě už říkám čau po několikátý, ale to je jedno. Ale teďka to říkám už opravdu na furt a čau.